Tak jo, ahoj lidi. Právě že dnes jsme tu přišli na jednu hodně dobrou věc. Jak? Takže sledujte to. Jestli se vám video bude líbit, dejte like, já budu moc rád. Přišli jsme na věc, jak zvednout tady tu věc. Sice tohle video možná bude jenom trochu kratší, ale to snad vadit nebude, ne? Tak sledujte naše video, sledujte to. Náš plán spustíme za 3, 2, 1, teď. Počkej, proč to nejde najednou? Kdy to předtím fungovalo? Tak lidi, promiňte, nějak se to nepovedlo, ale to snad nevadí. Tak to zkusíme ještě jednou, jak to zvednout, tak vám to ukážu. Sice to možná bude trochu menší, abych se s tím nedal tolik práce, ale sledujte to. Dáte se sem píst, teď to hraju to v bedrochu. Tak sledujte to, je to snadné. Tady si tu takhle to. Stavíme se sem tohle, dáme sem tohle. Tak, zkusíme to. Já zkusím. Jo, tak lidi, sledujte to. Tak lidi, náš pán zpustíme za 3, 2, 1, teď. What? Jo, já jsem tam postavil nějak špatně, tak ježiši lidi, já se omlouvám, ale ono nějak to blbne. Tak ještě jednou, tak. Tak náš plán zkusíme za 3, 2, 1, teď. Vidíte? Dokonce vidíte? Hezky se nám, jsme to zvedli. A to uděláme i teď. Tak, je, teď to tady musíme spustit. Ještě jsem to měl. Jo, jak to tu mám? Tady to možná. Tak nashledanou lidi.